jmenuji se Alena Ellerová a před mnoha lety mi učarovala zdravá výživa. A tehdy před 4 roky to u nás doma v obýváku všechno začalo. Na rodičovské dovolené jsem založila facebookovou skupinu se zaměřením na zdravý životní styl. Po kladných ohlasech a poptávce po větším výběru zboží bylo nutné hledat větší prostor pro obchod. A tady ve sklepě panelového domu jsem před téměř 4 lety otevřela obchod Naturla Dary přírody. Vznikl tento obchůdek, kam zákaznice rády chodí, kvůli zboží a možná i kvůli mně, protože Naturelu miluju a dávám jí kus sebe. Zákazníkům poskytuji poradenství, předávám své zkušenosti osobní i ty nabité z přednášek a kurzů. Balím dárkové balíčky na přání, doma vařím a peču ze surovin z Natureli, sdílím recepty, rady, informace, co se týče zdraví a produktu na Facebooku. Mou snahou je inspirovat zákazníky ke zdravému životnímu a stravovacímu stylu. Ráda bych však zákazníkům nabídla větší výběr zboží, větší nestísněný prostor, sklep už nestačí. A proto musí Naturela ze sklepa na světlo světa. A tady, s vaší finanční pomocí, vznikne největší obchod se zdravou výživou široko daleko. V obchodě si budete moci koupit farmářské produkty, biomléčné produkty, biobedínky a další biozeleninu z živé farmy. Větší sortiment bio i nebio, bylinky, čerstvé pečivo, bezobalový sortiment, kde si nasypete podle svého přání. Budete si moci posedět, vypít si kávu nebo čaj. Vítání budou nejen všichni ze Znojma a okolí, ale i jeho návštěvníci z celé České republiky, kteří mají rádi zdravý životní styl. Při toulkách naším krásným městem sjedete nebo sejdete do dolní části města a tam se na vás budu s úsměvem těšit. A díky vašim finančním příspěvkům vznikne obchod, kde uděláte kompletní nákup a svůj ušetřený čas můžete věnovat svým blízkým. Pokud vás můj projekt zaujal, prosím sdílejte a můžete také přispět na portále HitHit pod videem. Tam si můžete vybrat za příspěvek jednu z odměn. S pomocí vybrané částky mohu splnit sen nejenom sobě, ale i vám.